Představte si místo, kde může začít nová kapitola vašeho života. Místo, kde si postavíte domov přesně podle svých představ. Právě takovou příležitost vám nyní nabízíme. Nabízíme k prodeji stavební pozemek určený pro výstavbu rodinného domu, nacházející se v klidné a příjemné lokalitě s dobrou dostupností do okolních měst. Tato parcela nabízí ideální kombinaci: klid, prostor a skvělou dostupnost infrastruktury. Je tak hodná jak pro rodinné bydlení, tak i jako dlouhodobá investice. Velkou výhodou této nabídky je možnost realizace výstavby rodinného domu na klíč. Pokud nechcete řešit složitý proces návrhu a projektování, můžete si jednoduše vybrat z našeho katalogu moderních typových rodinných domů. Vy si vyberete dům, který vám bude vyhovovat, a my vám pomůžeme s celým procesem od projektu až po realizaci. Samozřejmě máte také možnost postavit dům podle vlastního projektu. Díky tomu získáte maximální flexibilitu. Buď rychlé řešení s ověřeným typovým domem, nebo individuální stavbu přesně podle vašich představ. Pokud hledáte místo, kde může vzniknout váš nový domov, rádi vám tuto parcelu osobně představíme.